Ti ani ta metla nepomůže, ty hnída. Čau lidi, já jsem Rošvena, dneska tady mám další díl, není to další díl, nová série, která se jmenuje Zajímavosti, ale které jsou vám úplně k ničemu. Řeknu vám tady nějakých 5 věcí, nebo možná 6, a vlastně ty věci jsou zajímavé, ale jsou vám vlastně úplně k ničemu. Potom je toto video úplně k ničemu. Víš co, buď ticho. Dave, věděl jsi, že když se štípneš do loktu, tak neucítíš bolest? Do loktu, keď neucítím bolest? Přesně tak. Určitě si to vyzkoušej, ale ne? Já ucítím. Mm-mm. Když se štípnete jakkoliv sebe menší silou do loktu, tak neucítíte bolest. Tak vyzkoušejte si to. No, a teď si řeknete, cítíte to, necítíte to? Dave. Co tak uděláš za 60 vteřin? Za 60 sekund jím na vecko a vrátím se naspět na dolu. Za 60 vteřin se totiž narodí 300 lidí. Zaujímavé. Další super informace pro tebe, Dave. Viděl jsi, že hlazení koček, v tom případě maček, snižuje krevní tlak? Nevěděl. Teď už to víte. Dave, víš, že inteligentní lidé prý ve vlasech mají více mědi a zinku? Ukaž hlavu. Když tam nevidí, ale taky ne. Tak jsme blbý potom. No blbý, to už. No. Dave, ještě mám pro to takovou super informaci. Víš, že když jsi pravák, takže máš tendenci žvíkat jídlo na pravé straně? A když jsi levák, tak na levé? Já mám tendenci žuť jídlo na té straně, kde má nebolí zub. Mám na tebe takovou otázku, Dave. Jestli víš, z čeho pochází, co to znamená Google. Prostě Google jmenuje zrovna Google, a ne třeba bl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 
Takže nevíš. Nevím. Vlastně Google je název čísla s milionem nul. Proto se to jmenuje Google. Zajímavé. Ok, to byly dnešní zajímavosti, které jsou zajímavé a jsou vám vlastně úplně k ničemu. Jestli chcete další díl třeba s nějakým speciálním hostem, dejte like, koment, odběr a čau, Leo. Čau, Vespro.